Where do I begin? You begin at the beginning, go on to the end, then stop. Vstupte do světa, kde ožívají slavné příběhy. Příběhy o hrdinech i zlosinech, mýty a legendy. I'm Hercules. Příběhy plné akcí a dobrodružství. Excalibur! Is this the time for storytelling? It's the perfect time. Příběhy plné okouzlující romantiky. I have loved you all my life. Příběhy o lásce a vášni. Madam, you're bewitched! Příběhy plné magie a zmatků. We fight to win! This is your unlucky day. Příběhy, které vás vezmou u srdce. Story shows how to live. Příběhy, které s vámi zůstanou. Příběhy z báječného světa. Světa, který můžete najít na Hallmark Channel. Hallmark Channel, kde ožívají slavné příběhy. You see? You're hooked. Jejich láska měla žít věčně. Mám ho ráda, jen jeho. Pak se ho ale zmocnili síly zla jedním jediným polibkem. Opravdová láska však má nesmírnou moc. Já ho najdu. Statečná dívka se vydává do neskutečného světa. Musíš se se mnou vrátit. Bridget Fonda ve filmu Kai a Gerda. V květnu na Hallmarku. Těm třem chlápkům zbývá jen jedno. Únos. Ty ho chceš unést. A zřejmě našli dokonalé rukojmí. Frank Junior. Ukrást syna Tru je možná snadné. Hezky léž. Umíte prosím vydírat. Ale oznámit to otci je těžší. Hrdek. Halo. Frank Sinatra? Jo. Máme vašeho syna. David Arquette? S Bohatnem. A William Macy ve filmu Jak ukrást Sinatru. V květnu na Hallmarku. Midsummer. Idylické okolí. Přátelští lidé. Poznal jsem vás, lumpové! Poklidná atmosféra. Dnes je to ale dějiště brutálních vražd. Blázni, samý blázni. Jen tihle dva mají odvahu bojovat proti zlu a chránit vystrašené anglické venkovany. Hrozí to všem. Vraždy v Midsummeru. Květnu na Hallmarku. Měl vládnout velké říši. Předal ti nesmírné schopnosti. Proč je tady nevyužíváš? Ale bylo mu souzeno ji zničit. Ten vítr volá ďábli. To není vítr. Jsem právoplatnou dědičkou trůnu. Ty máš jen sehrát svou roli, nic víc. Ten příběh... Budoucnost řídit nemůžeš. Ještě zdaleka nekončí. Děti planety Duna. V červnu na Hallmarku. I když se svět kolem něj od základu měnil, ta velká společnost mě koupila. Ten muž trval na svých zásadách. A Monty Walsh jsem už dost dlouho. Doufal, že tradice, které ho proslavili v minulosti, mají jen svou svobodu a hrdost. Mu zajistí i budoucnost. Doba kovbojů skončila, Monty. Tom Selleck a Isabella Rossellini. Nechci tě ztratit. Zůstanu s tebou. Muž se srdcem kovboje. V červenci na Hallmarku. Pět žen ve službách zákona zasazuje zločinu tvrdé rány. Nepovíte mi něco? Když tyhle dámy vyžadují odpověď, kliďte se jim raději z cesty. Tam se tě přece jasně. Moc dobře vím, v čem jedete. Vynikající kriminální drama podle skutečných příběhů. Strážkyně zákona. V červenci na Hallmarku.